Tak začalo se playoff, setkali se dvě mužstva, které byly naprosto rovnocenný. Bylo tam spoustu hezkých hokejových akcí, spoustu chyb, spoustu kontaktů, spoustu bojovnosti, tak jak v playoff má být. Potom v koncovce my jsme byli šťastnější. Z začátku bylo tak trošku pusto ve mně, ale potom prostě jsme museli začít ještě žít a mně se to nezdálo, že by ten puk se takhle odrazil tak silně od vypolstrování. Sama kamera ukázala, že se odrazilo od tyčky. Já si myslím, že budeme hrát líp, že to z nás dneska spadlo, že budeme hrát daleko disciplinovaní, budeme víc aktivní, my dáme víc gólů. Začínáme doma a pojedeme do Čerepovce. Pořád je to 1-0 a to pořád nic neznamená. Já nikdy neříkám, kdo je nejlepší, kdo je nejhorší, ale dneska si svoji roli odehrál kapitán mužstva Mazjakin, dneska si svoji roli odehrál Bulis. A já bych prakticky mohl jmenovat skoro všechno. Někteří hráči neodvedli to, co jsme od nich čekali.